Musíme tady. Na to to. Víš, prvým cílem. To je tak, není hodina. Ale počkej, Peťo. Musíš nám s ním pomoct. Ne. Jsme si dali cíl, že do cílový čáry to dopijeme, tak jenom. Pojď rychle. Mě si písknou dřív, než tam budem. Já nevím, kde. Tam je volume. No, ještě tane, nepískej, ještě nepískej. Šampaňský, jak to až prezete cíle. Jo, vy už toho dopili, no, to je tak. To není šampaňský. On to neumí. Jste ještě neprojeli, na cíli. Jo. Špička platí. Ještě ne, ještě ne. No, stihli jsme flašku před cílem. On to úplně... Tak to je skvělý. Všetci před cílem, ani velký se tam. A je. Thank you.